Čusan lidi! Hej, dneska máme video úplně o něčem jiném. Dneska budeme točit úplně něco jiného. A to je... Zkus se nesmát. Přesně tak, když to všichni youtuberi točí, tak budeme točit i my, ne? Tak jako proč ne, že? Ale dneska nebudeme jenom dva, budeme tři. S Albertem. Seznamte se s naším novým kámošem Albertem. Ahoj. Tak jdeme na to, jdeme se čučet. Parádička. Píš na hlavu. Tak. Jo, šláčka. Jasné. Vůma šláčka. Tak schválně. Cože? To bylo nějaké moc rychle, ne? Pěkně jamuje s kočičkou. Jako myslí... Ježíši. Vlastně my se nemáme smát, že? A teď si prdne, ne? Hej, přímo. A... Ah, bude odkryvet celá. Kahoj, to zabilo. Ježíši. Co to je? Co to bylo? Noha. Od koho? Nevím. Dobré bomby, dobré. Tak, pěkně rypačkem, nažer se travičky jako krávička. Nažer se krávička. No, dobré. Já, playboy. Hodil patku. Ty! Úplně zaplavený. Co se stalo? Taká opice. I ta vzadu poslední. A? Karatka čiča. Kung fu čiča. Hajča. Hrda. Hrda. Hej, jak pro. Tak se poblíž. Co tam bylo? Ten to umí rozjet. Albert, jeď. Na prázdno před dětskou úplně. Já to jsem viděl, to je dobré. To se fakt stalo? Oni omdleli, no. Jak to? A on to dělá jako parodii. Ale ne, jakože, jak to, že spadli? Co to tam je? Normálně. Salam tancuje. Tak to je drsné. Oculares. Oculares. De acceso del alto a la paz. Esta zona. Podrán ver las imágenes de... V klidu prochází. Jede, pések. Cože? Taká potvora. A, ten Marušku. Má něco přes zbu? Má, ne? Má? Sáček. A ta si úplně vzadu spala. No? Ty brďo. A to se dalo čekat jako. Ty brďo, no, fajné. S dobrou mama. To je ten. Šrek? Co to je? Nějaká rodina idylka. To je Ježek. Vtipne tam to. Kamoš.
Kokina Alberta. Ježiš, pěkně nasraná žába. Aha, to je dobré. Jak to? Jak to, že se tam vlezl? To je dobré. Jak to, že se tam vlez? On tam ve skutečnosti není. On je v té kapuci. A to fakt vypadá dobře úplně. Vidíš, že to je figurina? Prostě, máš rytmus v těle, tak máš rytmus v těle. A džugala, a džugala, a džugalu. Džugala, a džugala, a džugalu. Mhm. Albert se to taky může zbláznit, jak evidentně vidím. A jak jde úplně? Koukne na něho. Aaaaaa! Dobrý, už to nechají. Už to není vtipné vůbec. A? Ty brjo, se mu to roztočilo Božatkovi. Centrifuga hadra. A teď k němu přiletí, ne? Aha. A teď jak? Já jedu dva. Paráda. A ty ho přeskakuje, o. Přestaň dělat blbosti. A tak, a teď mu dal zabrat. Nezajímá mi to. No. Je to sranda, je, ale je jenom 5 vteřin. Nevím, proč to trvá hodinu, tohle video. Jo, protože to už je konec. Tak jo, kámo, že tak to bylo takové celkem suché, ale jako jsem tam, tam bylo něco i vtipného. Takže uvidíme, třeba příště budou lepší, že? No, vidíte, totálně znuděného Maxe. Jo, tak příště čauko. Čau. Čusan! Čusan.